Natáčím tady s ním, je to dobrý. Debile! Ale pojď taky ven, je zima. Zima, pojď mi střídat. Zima. Ty vole, já to držím. Ale pojďme to. Jeden boky. Ty pičo. To se hledá jak sprutka, vole. Dobrý čurák. Ježiš,
probundu, kde je zima. Ne. No? Nechci. No, vystačí. Zase pro bundu. Otevřete mi, ne.